Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z hry Starbound. My jsme na naší vesmírné lodi. A v úvodní obrazovce se objevila po posledním patchi taková zpráva, že můžeme očekávat další peče, další úpravy a další takovéhle věci. A co můžeme očekávat ještě je to, že se nám budou mazat postavy. To je naprostá paráda, takže se můžeme asi těšit na to, že tahle postava zřejmě příliš dlouho nepřežije. Ale to nevadí, my budeme pokračovat i tak, i přes tyhle nepříjemnosti. Takže pokud se něco takového nejbližší době stane, tak si prostě založíme novou postavu. Já si to asi pokusím rychle nahrát tak, aby jste zbytečně netrávili čas se mnou několikrát během takových jako základů. Ty základy si odbydu sám a pokusím se dostat zhruba do stejné úrovně, v jaké jsem byl, do podobné fáze hry, jaký jsem byl, než došlo ke smazání postavy. No tak to jen tak na úvod. A vzhledem k tomu, že jsem Starbound nějakou dobu hrál na mé druhé postavě, kde si tak všechno nějak zkouším, abych tady úplně nelamil a nelámal si hlavu s čím, co a jak, tak jsem zjistil, že tady ten Pulse Jump Blueprint by měl jít sem, ne? Sem? Kam by měl jít? Jak jsem to udělal? Jo, počkat, možná jsem tak... Hlavně, abych nelamil, že? Jak jsem to udělal, nevím, ale udělal jsem a máme to tady. Takže jo, takže když dvakrát zmáčknu mezerník, tak mám nějaký pulse jump. To je fajn, já mám na mé druhé postavě něco jiného, to když zmáčknu šipku doleva nebo doprava dvakrát, tak mě to jakoby rychle přesune takhle doleva nebo doprava. To je taky dobré. Co tady máme dál? Dál máme nějaká semena, já jsem se naučil už farmařit, takže si můžeme něco nechat vypěstovat, ale to nebudu tady zbytečně zdržovat. Pojďme na planetu, na naší planetu, kde jsme se tady usídlili. A máme tady nějaký hezký tábor, tady jsem už... Já jsem to chtěl vlastně... Minule jsem tady trošku špatně postavil stěnu, tak, nevadí. A stan máme vevnitř. No, budíš zatím místo postele. Máme něco tady, potřebujeme... Máme nějaké neupravené rudy? Ne. Chtěl bych si udělat, máme... kamenej krumpáč, tak si uděláme, můžeme si tady udělat ten měděnej, nemůžeme, potřebujeme totiž anvil, kovadlinu a na to potřebujeme 8 železa, já mám zatím jenom tohle jedno, takže se vydáme asi, máme nějaký quest, jo, máme pouze tohle, ten distress beacon, což už jsem absolvoval u mé druhé postavy a to vás zatím nechám v napětí, co přijde, ale vy jste to určitě hráli, tak to víte. Tak, máme další železo a vydáme se na průzkum, protože to vidíte, můžeme vyzkoušet naší schopnost super jump, to není docela špatné. Tak, máme nějaké louče, máme 15 loučí, skvěle. Potřebujeme taky nazbírat nějaké uhlí. Tady na nás hnedka zaútočili. Tak, tu máte. Tu máš, tak. Nazbíráme pixely a našli jsme truhlu, tak co pak v ní bude? Druhý pulz, super, no. Tak truhlu si vezmu. Ta se bude hodit. Budou se hodit i tady ty fiber plant, protože z toho se jednak dělají se z toho obvazy, ty potřebujeme, a dělá se z toho i oblečení, nebo respektive látka na oblečení. Tam se nedostanu, tady si postavím další stupínek.
Tak. A natížíme si nějaké železo, máme tam i měď, tak to je paráda. A... Dokonce jsem už trošku přišel na chuť i tomu cestování vesmírem, i když zatím se ještě neorientuji v tom, jak se dostat na trošku nebezpečnější planety. Ne, že bych potom tak toužil, ale tak nějak, co jsem zkoušel, tak jsem zatím vždycky narazil pouze na planety s ohrožením s levelem 1, což není příliš a je to vlastně první je planeta, na které začínáte. To je pěkně hluboko. Co pak je vnitř? Co pak jsme tady našli nějakou měď ještě? Ta je ale v kamenu a ten se těží poměrně pomalu, tak vytěžíme jenom tady ten kus. Ale... Tak. No, jakmile máte lepší nástroje a tam by mohlo něco být zajímavého, tak si vezmeme baterku. Máme zelený světlo. Zelenou baterku nemám u té druhé postavy. Máme zelený světlo, tak koukneme, jestli tam něco není, není tam nic. Tam nějaká truhla by tam mohla být nebo něco takového. Schovaná, ale tady je, a tady je železo jedno, tak to si vezmu. To potřebujeme. Tak. Jsme najezený, ale máme hlad trochu, tak sníme tady steak. Máme nějaký další jídlo? Nemáme. To bylo naše poslední jídlo. Tady máme teda asi nějaký semena na rajčata, tak to si zasadíme. Máme i kukuřici a také obilí. Tak to budeme muset hnedka zasadit, až se vrátíme na povrch. A případně teďka potvory, na který narazíme, tak je zabít lukem. A skvělé, tady nic není, jak si vezmeme tu louč zpátky, protože budeme potřebovat. Tak rychle zpátky na povrch. To je docela šikovná věc, ten... Jo, to je šik. Tady je přesně jedna potvora, ale nějaké uhlí. Uhlí se totiž bude hodit strašně moc, nejenom na louče, ale na právě palivo. Slouží jako palivo do lodi, jedno uhlí dá dvě paliva. A hlavně pak slouží později k vytváření oceli pomocí železa a uhlí. Tak, zkusíme tady tohle zranit. Takhle. A mé lukostřelecké schopnosti se trošku zlepšily od minule. Máme maso, dobře. Ale železo, to jsem nějak minul, to je zvláštní. A nebo mám nějaký pocit, ono se totiž dost věcí takhle nějak divně spawnuje. Už když zmizí z obrazovky, takže to je trošku jako v GTAčku, kdy se ohlídnete, nikdo za váma není, ohlídnete se znova a najednou za váma je zácpa. V podstatě. Takže to je trochu podobný. Jo, to nefunguje, protože tady je fiber. Já jsem blbec. Tak. Tohle vezmeme tyhle dva kousky, na ten fiber si vykašleme. Ale tady je železo. Jenže to je strašná otrava těžit takhle ty jednotlivý kousky. Tak utížím ještě tenhle a půjdeme dál. Na povrchu musíme něco najít přece. Tyhle nejsou, jsou agresivní, sakra. Jsem chtěl říct, že nejsou agresivní. A oni jsou. Máte lepší střílet ty nepřátelé takhle ze zhora, když na ně nadskočíte, a nebo když oni naskočí na vás, tak takhle ze spoda. Takhle napřímo je to docela naprd. Buď to je jenom má neschopnost se trefit, anebo je to vyloženě fakt trošku naprd. to je naleziště železa, to je krásný. Už abych měl pořádný krumpáč. Protože... Já myslím, že už bychom na něj měli, ne? Potřebujeme 7. To znamená, potřebujeme 14 železa. A železa máme 19. Tak se vrátíme. Protože nebudeme se vydávat na výpravu bez pořádných nástrojů.
Tak, když si ho vzkáme. Zavřeme dveře. A prvé si to musíme ale upravit. A to je zde. Tak. Upravíme. Jak tak koukám, tak těch taků můžeme mít 4 až. Tak doufám, že ještě nějaké najdu. V nízké době. Zatím se si postavíme a je anvil, tak si tady smeltujeme nějakou měď. A máme kde anvil? Tady. Takže jsem ho minul zde postavit. Tak skvělé, postavíme ho tady. Myslím, že můžeme postavit i na to, aby jsme šetřili trochu místem. Tak divný. Ale tak budeme šetřit místem. Tak, to se nám vysmeltovalo. Skvělé. Já bych možná si tady udělal takovou zahrádku. Uděláme si ji takhle, že to zastavíme celý. To jezero. A nepotřebujeme jezírko. Tak. I když já jsem, můžu to... Tam už není voda. Dobře, nevadí. Nevadí, protože já potřebuji pak ještě nějaký jiný nástroj na to. Tady máme, tak my si můžeme postavit teďka copper pickaxe. Super. To nám sežere ten stone pickaxe a vymění ho za copper. Ten je trochu lepší už. Můžeme postavit jak se tomu nadává hoe. To je myslím, že tady ale. Stone hoe, to bude stačit. To bude stačit. Ne, dostanu, nechci. I když, jo, vidíte, tady bych si mohl upéct nějaké to maso, ještě mám. Abych to měl připravené. Zatím si vezmeme stone hoe, to dáme třeba sem, místo baterky, a upravíme si tady ty políčka, protože si tam zasadíme jídlo. Tak, a zasadíme si tam rajčata. Sedíme si tam obilí. Ne, to jsem minul. A to jsem úplně zase zkazil, tak. Takhle a takhle. A zasadíme si ještě, co máme. Máme kukuřici. Snad se nám to tam vejde. Jo, vyšla štěstí, všechno. A můžeme sednout a dívat se, jak nám to roste. Tak. Ne. Jo, počkat, vaříme. Uvařili jsme. A to je všechno. To je všechno zde. My se vydáme dál. Máme totiž trošku lepší nástroj už teďka na těžení. Tak půjdeme dál. A kolik máme dřeva? Kolik máme dřeva? Že bychom si natěžili nějaké dřevo. Je tady, není. Máme 157, tak nějaké vezmeme. Směr, kam se díváte, určuje, kam strom dopadne, jo? Jen tak pro zajímavost. Takže, abyste věděli, že to funguje takhle. Ale tady je nějaký nepřítel. Si ho zabijeme. No, to je prostě... Takhle je to lepší. Takhle jsme se taky trefili nakonec. A kůže. Kůže je skvělá. Z ní se dá pak dělat oblečení. A to oblečení je pak pro takové nehostinnější typy planet, jako je třeba ledová planeta. Tam se bude hodit, abyste nezmrzli, protože na ledové planetě... A mám rajčata. Na ledové planetě zmrznete raz, dva. A to opravdu není... Pojď. Tak a jenom jeden zásah. Tak, super. A máme další kůži. Potřebujete jich opravdu hodně. Tyhle myslím, že nejsou agresivní. Jo, ty nejsou. Co pak máme tady? Ještě sem dáme takhle nic. Nějaká měď. No to nebudeme zbytečně. Můžeme tady tohle z toho. Bychom museli pokácet tohle. Zdržuji se tady zbytečnou těžbou. Je lepší
si projít povrch planety, protože vždycky na každé planetě něco najdete. Nějaké domečky nebo nějaké dungeony. Ne všude teda něco je, abych teda byl upřímný. Tak ne v každém dungeonu něco užitečného najdete. A nic nepadlo. Tak, jsme zabili rovnou. A vypadá to, že když je zabijete lukem, tak z nich nepadají pixely. To je hora. To je pěkně vysoká hora. Ty bude zase sešup určitě dolů. Tak abych se nezabil hlavně. Tady nějaká jeskyně. Podíváme se, co tady je všechno. Tak pojď nahoru, skoč, ať nemusím za tebou. Nechceš, jo? Tak. Tady teda toho moc nebylo. Skoro nic. Au, au. Tak, to jsou nějaké kytky, jdou natěžit? Jo, to z nich padají ty okrasní lístky. Tyhle ty. A z nich se pak dělají barviva. Máme hlad, zkusíme sníst rajče. Tady máme rajče. Schválně, kolik nám to přidá, takže máme 4 dílky, nám chybí. Přidá to 3. Mhm. Tak. Začíná nám být trochu zima. Už se setnělo. Takže na téhle hoře si můžeme nazbírat když tak nějaký ty kytky, nějaký ty lístky. Teď si musíme hlavně dávat bacha na teda teplotu, abychom nezmrzli. Kam jsme se to dostali? Tak, co dál? Tyhle jsou agresivní, nebo aspoň tak vypadají. Jo. A jsou docela... Au. Silnější než... Měl bych si vyléčit. A měl bych si postavit nějaký bandáže. Postavit, vyrobit. To bude stačit. A tak, co je tady? Tady nic určitě nebude. Já nemám louče, takže louče taky musíme vyrobit. Tak. Tady nic není. Je škoda. Podejdeme si zbytek povrchu. Jedna louč vás udrží na stejné tělesné teplotě. Tyhle si lítající šmidi jsou vždycky nejtěžší. Co to na mě tady plivlo? Ten skok je dobrý, že vás zachrání od takových větších pádů. To je celá sranda. Začínám už silně mrznout. Tak si tady asi někde rozděláme oheň. A někde mám... Nemám s sebou nějaký? Nemám. Tak si ho... vyrobíme. Campfire. Zde. A... tady. Už jsem myslel, že jsem ho ztratil. Tak. Hezky se ohřejeme. My jsme zmrzli. To už se mi stalo. Jednou. Dvakrát. Možná víckrát. Zatím pokácíme nějaký strom. Tak, už jsme zahřátí, tak zničíme oheň a půjdeme dál. Tady tyhle parchanti jsou docela agresivní a tuzí. Hele, tě zabiju lukem. Jo. Tak. Ještě se musím vyléčit, protože jsem na tom docela špatně. Ale tamhle ten parchant zkusíme snipnout.
Ať mé střelecké schopnosti. Tyjo, to bylo štěstí. Ale jsem spadl na něj. Ještě si vezmeme jednu bandáž. Narazili jsme na nějaký tady tábor. Jo. A novinka, co jsem zjistil teďka nedávno, když zmáčknete N, tak máte lupu a můžete se kliknutím v podstatě dotázat, co je za danou věc. Takže špinavě vypadající hlína a vtipně vypadající osoba asi nebudou příliš přátelští. Občas někteří tyhle NPCčka po vás chtějí, abyste si schovali zbraň. Jinak po vás jdou, tak uvidíme. Jo. To ty šli po nás. Ani se nás na nic nezeptali. Ale naštěstí jsme udolali. To je úplně ten samý tábor, jako jsme obsadili my. Dokonce je tady truhla. Skvěle, zahrajeme se ji v ohně. Tady tyhle ty asi trochu poškádlíme. Chtělo by to už trošku upgradeovat brzo i náš luk. Protože třeba, ježiš, těch tam je. Protože třeba takový ten železný luk, ten je úplně skvělý, ten mám teďka. Ono by to hlavně pak chtělo třeba nějakou zbraň, že nějakou laserovou. To by bylo úplně nejlepší. Co jsme našli? Našli jsme steampack, světlici a nějaké železné ty krumpáče. Železné kamene. Léčíme se. A půjdeme dál. Půjdeme dál, proskoumáme od povrch. Štípni, potvoro! Utok! Hele, další tady stan. Ale tady teďka není žádná truhla, no, to je škoda. Můžeme si tady lehnout do stanu, trochu se prospat, vyléčit. Již to trvá docela dlouho, takže si vezmeme radši tady obvaz. Hele, rajče, vezmeme rajče. A jdeme dál. Jako tenhle průzkum je docela fajn, má to jenom jeden malý háček, že by to chtělo nějaký... to je zbytečný tam nechávat. Že by to chtělo nějaký... rudy, nějaký železo, stříbro, i to uhlí, něco, abychom se mohli trochu... ty blá. Tady zase nic není. Takže tady dám... jasně, tady nic není prostě. Chtěl jsem z těch malých takových průrovách, z knih, vlastně nic není. Teda aspoň na téhle planetě, ne? Zkusíme ho se... vedle. Já jsem taky minul. Au. Ha. Ten skok je opravdu šikovná věc. Au. Ten dávají za 3 bodíky, mi ubírají život. Bude zázrak, když se mi podaří vyváznout bez zranění. Tak, epický souboj. Ježíš, další. Ach jo, tady je teda. Moc potvor, málo odměn. To není dobrá planeta. Asi se brzo přesunu jenom s tím málem, co mám. Zase nic. Tak tenhle průzkum je docela na prd. Možná se příště vydáme doleva.
Jo, jen takový menší tip. Tu planetu v podstatě můžete obejít celou dokola. Jo. Když pojedete furt doleva, tak nakonec dojdete zpátky ke svému táboru. Trula. Ah. Jaký kladivo, pitomý. Ačkej, bude určitě lepší, ale než můj. No, není moc. Je to v podstatě to samý. Dělá to stejnou damage, víceméně. Ta sekera, co mám, dělá taky, no. No, ale vezmeme si tu truhlu. Ta truhla se vždycky hodí. Tak. No, tak. Aha. Opravdu jsme tentokrát na nic nenarazili a už se blížíme ke konci. Tak ještě chvilku. To nechám běžet, ale mám takový pocit, že jsme přišli o louče. Tak. A zde taky nic není. No. Tak asi se v příští epizodě podíváme na nějakou jinou planetu. Já mám taky pocit, že se teďka teleportuju zpátky na loď. A... protože tady opravdu nic není. Ne, tady jsou jenom potvory furt samý. Takže se teleportujeme na loď. Podíváme se... kolik máme uhlí. Strašně málo. Tak to ještě asi dělat nebudeme. Sice, podíváme se na mapu teda. Jo, tak to se nikam jinam tady nepodíváme. V téhle jsou tady v tomhle s tom, kolem té planety, protože tohle je měsíc a na měsíci tak trošku zmrznete. Takže nevím přesně, co je potřeba na, za vybavení na měsíci, jestli ještě nějaký speciální, nebo stačí to kožený oblečení. Co máme tady v tom systému, to je nějaký plynný obrné, no samozřejmě, a jsou tady nějaké vyprahlé planety, ledová planeta, pouštní planeta a další vyprahlá. Co pak je tady? Tady jsou nějaké vyprahlé, teda pouště a měsíc. Tak myslím, že v příští epizodě se vydáme na některou z těchto planet a zkusíme štěstí tam, protože tady to vypadá docela blbě. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště. Tak čau.